Ahoj, já jsem Honzi, vítám vás u nového videa. Dneska si zahráme Fortnite solo. Pokud se vám video bude líbit, dejte like, odběr a video sdílejte a můžeme jít na to. Padám do Classic World a vypadalo to, že žádný hráč nepadal s námi, takže uvidíme, jestli tu nějaký hráč objeví. Tam vidím hráče. Všechno to tu vylutíme a půjdeme do Lavish Lair pro medailonek. Je tu další hráč. Tak máme vylutěnou, takže můžeme jet do Lavish Lair. Už jsem tu dojel, teď jsem si všiml, že zrovna nějaký hráč zabil bose a bohužel mě zabili, takže si dáme další kolo. Byl jsem úplně zmatený z toho, kdo po mně střílel, takže jsem nevěděl, kdo mě zabil. Ale nevadí, dáme si další kolo. Tak, máme další kolo. Teď padám do Ruina Trails. Padám tady rovnou do místnosti, kde jsou kejsky se zbraněma. Bohužel mě zabil, protože jsem se seknul automatu. Nevadí, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, napište komentář a video sdílejte a ahoj.